Takže čauec lidi, jsme tady zas u dalšího dílu na Team Fortress. A jak jsme slibovali v minulém díle, tak si dneska dáme souboj proti sobě. Takže jsem tady zase s Mikeym. Čau Mikey. Čau. A jdeme teda do sebe. Takže já hraju zase za... já hraju zase za Pyroa a... Ty Mikey, za koho? Já zase hraju za snajpera, protože to je zas moje nejoblíbenější postava, tak... Dobře, tak jo, takže... Super. Ach jo, tak už se těším, až se tě... Ježišmarja, ty už jsi tady? No jo. Takže... Jdeme za... Yeah! Jdu na toho Sekiro hezla. Yes, rozsadil jsem. Je, usadil jsem ti hlavičku. Super, dostal jsem novou zbraň. Fakt? Jo, dostal jsem nějaký beauty gill, nebo takový nějako. A dostal jsem to k léčiteli, teda k medikoji. Jasně, k medikoji. Tak díky. Ne. Ty jsi hajzlo. Jo, tak já zase mám jo, lékarnička. Chtěl jsem říct, že mám poloviční život, ale nemám. Takže, já ti najdu tvůj respawn, abych ti tam mohl chodit killit. Kde seš? No, jdu za tebou. Jo, sejdem se po zábradlí, sejdem se po zábradlí. Co máš? No, tak to bylo hodně postižené, ale jízda po zábradlí. Jo, hele, jsme venku. Sakra, no tak on, to je už na nás, Mikey čeká. O, rychle musím ho usmažit. Jo, zase si... Děláš? Co to máš za... Je další věc. Co si děláš, prdele? Mám takovou bednu, která je... Jo, jo, to... přeřízlá řetězama. To mám taky, k tomu musíš mít takový speciální klíč za prachy. To je taková speciální bedna, to... Tak to se asi kupovat nebudou, to je zbytečný. Pravda. Tak díky za další věc. Upřímnou soustrast. Jajzlo. Kde seš ty? Já? Já právě stejnou otázku bych měl jako pro tebe. Já jsem u toho mostu. Super. A já tě zase zabiju. Jo! Děláš jako srandu. Nemáš nějakou silnější postavu, to je fakt všechno, co umíš, Mikey. Počkej, no to teda není. Hned jsem tady, no. Tak... si děláš srandu. Už se bojím. To je divný, že jsem nedostal nějakou novou zbraň. Ještě taky já bys dostal to, jo. Já jsem tady v tankovém úkrytu úplně skvělým. Ty, Vojko, tak to jsem zvědavý teda. Ne, hebe, do prdele. Říkal silnější postavu. To jsem zrovna nemyslela, hebe. Jsi měla říct dřív. Ty vole. Moc si ti to, jsem si to moc nedávám. Ježišmarjana, pomoc, pomoc. Tak ty bogová sakra. No konečně to jo. Konečně nějaká spravedlnost. Já jsem tě zabil třikrát, ty jsi mě zabil jednou. No právě. Tak to jsem zvědavý, kdo vyhraje. Tak taky to jo. Už tě vidím, jak se cupitáš. Spala ty, hops. To je, co se jako dá dostat, je tady dolů. Co ne? No. No, takže, teda, kde seš? Já vím, jako, že seš tady někde schovaný. Ne, ty jsi za mnou! Ty jsi hajzl, to je hrozný. Dole! Sakra!
Konečně. Zase nějaká spravedlnost. Upálím tě, upálím. Ne, že jsi ještě dal život. To ne. Jak to víš? To je tak jsou jakoby takový, jakože když seš tu No na jo, no kamerách, jo, tak tam už vím to proč. jde vidět, no to. Parkour. No, takže, kde seš? Aha, už vím, kde seš. U mostu. Vezmu se na tebe hasící přístroj. Sama, až ten bych chtěl taky to. A to je odstřílen. Nebo odpařen. No, tak ne. To je na tebe. Jsem už připravený. Pojď na mě pěstíma, schválně. Já půjdu na tebe sekirou. Mají No skvělou tak sekiru. jasný, na to mě zabiješ jednu ránu, tak na to se nenechám. Sakra. Já jsem myslela, že si tě rozstřílem mojí superovou. Vyhrál jsem! No tak to je No. skvělý. Kde pak seš? Kde pak seš? A schovávám se za barelem. A jsem v klubíčku, takže mě nedostaneš, ale. Ne, konec. Ježíš, zase příprava, to nenávidím. No jo, příprava. No, tak to je špatně. Takže to zatím. Ne, já se nedostanu ven. No právě, já taky ne. Tak to je blbý. Tak Je, se. já jsem červený. Oh, to já vůbec nevím, kde jsi. Tyjo, tak tady to neznám, tyjo. Já chci být modrý. Tak to máš blbý. Hele, radši jim nic neříkej, jo, teďka. Už si prozradil dost. Chápeš to? Ne, ale to nevadí. Tak ti to pak povede, řeknu. Ano. Takže. Myslím, že bychom jim možná mohli dát tady ten server do popisku. Jestli teda se podíváš, jakou to IPinu má, tak jim to tam klidně dej. No jo, pravda. Tak já to dám asi do komentářů, si myslím. Že tak to nečekejte v popiskách, jo? Tak když už, tak to bude v těch. Tak dáme ještě do 5 zabití. Tohle ten díl už teda asi bude trošičku kratší, protože my natáčíme hnedka dva po sobě, takže protože nás to jako docela baví, tak jsme si řekli, že to natočíme ještě hnedka po sobě. Takže už nám nezbývá moc času dneska, takže ještě teda zase ten díl bude takový kratší trošku, ale jinak další díly už zase budou tak půlhodinkový. Tak tady to je zatím druhý díl, tak Jo, zatím přesně. tak dobrý zase nemáme věci. No, ty jo, ty toho Perova, ty jo. Tě nechápu, jak to, co? Co? Ježíš, ty seš ale. Já se tady za tebou chodím jako káčátko. Já si říkám, že já celou dobu hledám, kudy mám výjít, no tak. Kamerový systém. Vypadá hezla. Au. Jo, trefa. Další, veď. Yes. Ještě, ne. Ježiš, já mám ještě tolik života. Au, ne, já už mám jenom půlku. Yes, lékárka. Jo, seš druhý. Pěkně jsem se tě dal. Já se kouknu, kolik to je. Oh, Já už jsem pět. se tě dal 5krát, no tak to bylo rychlý, tak to dáme ještě do 10 zabití. Já jsem tam myslela, že nám to potrvá trošku díl, protože jak jste viděli v minulém díle, jak jsme teda pěkný lamej, takže. Ne, ty se tady úplně vklíčil, pomoc. Zdrhám. Hele, tak já to hraju asi od předevčíra, nebo tak zas. No. Au, ty, cože, ty jsi byl na druhé straně. Přesně jsem tě čekal Super. na jiné straně, to jo. Tak já jsem tě obešel, tak. Aha, tak to je blbý, no. Tak teďka už se tě musím dát zase.
nesmíš vyhrát, to já jsem ti dal 5krát, ty jsi mě dal 3krát. A tak zase respektuju teda to, že to hraješ teda málo dlouho. No právě. Jak dlouho to vlastně hraješ už ty? Já nevím. Tak... Zas tak dlouho taky ne, tak měsíc možná. Jo? Jako chvilku už jo, no docela mě to baví, no. Jo, je to dost zábavná hra. To teda. Tak si to klidně můžete i vy zahrát. Přes ten Steam, jak jsme říkali. Tak klidně si to stáhněte. Kde seš? No. Já jsem přesně v tvém úkrytu. Tady koukám, že... Ty vole, ty jsi přímo tady. Cože? Cože? Co jsi dělá? Parkour. No. Tak jsem kaput. Jo? Na to, jo, jsem, jo, umřel jsem. Jo, 6-3, já si to dám. Ne. Tady ještě jo, ne. Na zemi tvůj rotačák. No já jsem se tady zase kozábradlý. Jenom klid. Hezky v klidu. Potichoučku. Musím tě najít, to já vůbec nevím, kde seš. Jsem tě úplně ztratil. No, tak jsem schovaný za barelama v ty prostřední místnosti. Skvělý. Tak já se teda... To tě musím najít. Au? Ne? Aha, tak ty jsi tam. Tak ty zase kecáš, co? Říkal jsem za barelama, byl jsem za barelama. Fakt? Já jsem čestný. Jo, tak fajn. Tři káčátka jdou hezky za sebou. Yes! No, takže, 7, co? Máš pěkný kosti, koukám, že piješ mlíko asi hodně, co? Hele, ale mě ten bod jeden nepřečetl. Ne, vlastně to... No, to jo, 7, ty vedeš... 7, 3, to jo, dávám si tě v plný parádě. Akorát, že teda už nemám vůbec žádný život skoro. 48. Víš co, jedna rána. Dobrý, lékárka 136. Kolikrát jsem chcípnul? To jo, nevím, kolikrát jsem chcípnul. Kolikrát chcípnul jste? Já 7krát. No vlastně, teď jo, já 3krát. No vlastně, teď, tak to je jasný, že jo. Jsem taky jako blbá. No comment. Cože, ty tady na mě taky čekáš, já jsem tě přesně taky chtěl taky obejít. Ne, já jsem prohrál. Jak to, že jsem prohrál? Vždyť jsem si ti dal 7krát a ty mě 4krát. No jo, ale mezi tím, co jsi mě zabil, tak já jsem zabíral body. Cože? Abych mohl vyhrát. Tak to teda ne, ale hrajeme teda do 10, jako je ti to jasný, že jo? Ne, ona je zase příprava. No, teď jsme tady zase uzavřený, tak... Jo, teď jsem červený. Tak tohle jste teda video právě asi naopak teda bude maličko delší. Právě. Díky přípravám, to já jsem myslel, že bude spíš kratší, ale no, to je přesně naopak. No ale nevadí, tak aspoň si díl zahrám. No právě. Tak super. Tak až skončí příprava, tak... To je tak nudný, vždycky tady jsem jenom v jedné místnosti a nemůžu vůbec nikam chodit. To je příprava. To je zábava teda. Strašně. Mě baví. Hej, dáme si sraz zase u toho mostu? Jo, jasný, dáme. Přesně u Hej. Mostu. Hej. Co? Ne, to... Takový podezřivý hlas. Proč? No, ale nic. No jo, však teď já mám chrapot. Jo. Jasný, že jo. Tak se raz u mě. Tak jo.
Když na tom trváš. Tak u toho mostu bych to dal, ne zas? Jako u tebe, u toho mostu? No, u nás. Jak? Tam, jak jsme bojovali předtím, bych to dal. No, předtím, no však jo, u toho mostu. Tam má takový v té prostřední místnosti. Hlavně potichoučku. Přesně to si říkám taky. Co? Fakt? Ne. Ne. Fakt ne. Možná zítra. Pes, to tady ty dávám, jako. Kde seš? Co, no, jakože na cestě k tobě. Aha, Tady, za tebou. Co? Jsi dělá srandu. 8, 4. Tak víš ke mně, jo? Tak jo. Ne, že, tak teď, jasný. Tady to tak, že to... No jo, on tak... To víš, tak to chodí. Ne, ještě je teď jasný, no. Tak ale... Hej, já jsem na to... Co dělám? Proč tancuju? Ty tancuješ, se máš? Jo, jo, my jsme se dali navzájem. No jo, sokro. 9-5, to jo. O 4 body. Vidím tvoji hlavičku nádhernou. Krásně. Já tvoje tělíčko. Šeredné. Hej. A nádherné. Červenoučky. Jo, tak počkej. Tak ale už. K tobě hodně jako hodí se ta červená. K tomu pyrovoj. Pyrohoj. Nebo jak se jmenuje. Pyro, no. No jo, no. Ještě s mým stylovým kloboučkem. No, se k němu moc nehodí teda. Nehodí. Hlavně, že mám nějaký aspoň věc. Jo. Ty máš akorát... Co? Máš ten? Máš chleba? Nemám já, nemám nic za nějaký jakoby oblečení nebo nějaký věci, já mám spíš jen zbraně. Aha, a kde jsi? U mostu. Jasný. Jako minule, veď. Jako minule. Kde jsi? Jsi schovaný? U mostu jsem. Tak. Tak já tě teda hledám, no. Jako. To jo, tak to... Já nejsem schovaný. No ne, vůbec. Jenom maličko. Vůbec nejsem, jako. Tak já teda nevím, jakýho seš mostu, ale... U toho červenýho. Jako úplně uprostřed? Aha, tady seš. Jdu do toho sekirou. Tak to se mě nevyplatilo. Aspoň vidím. Tvoje noha? Tvůj trup? No fuj, tyjo. Tak to je mrtě hnusný, něco to tam ještě popsalo, kde je moje noha, tyjo. Se máš. Jako, fakt podrobná hra, no, jako, tyjo. To jsem fakt jako... Nic jiného jsem si přát nemohl, než vědět, kde je moje noha. To je jako fakt úplně skvělý. Co máš? Bych chtěl také vědět. No, tak tvoje noha je zatím asi na tom pravém místě, ne? Na rozdíl od té mý nohy. A no právě. Za chvilku už nebude možná. Tak bude. Ach jo, tyjo, tak ty mě ještě doženeš. 9-7, tyjo. Jednou tě musím kilnout ještě. Už zbývá jen minuta času. Chlapečku. Jinak to bude nerozhodně, když to nikdo nestihne. Tak to je teda. Tak to, abych sebou hodil. Tak až skončí tohle kolo, tak teda už bude asi i konec tohohle let's play, ať to zbytečně neprodlužujeme. No však jo. Takže tady za tu minutku, no. Takže rozhodující. Rozhodující bitva. Tak jo. Ty jsi zaschoval? Na.
Dá, rychlá lékařka. Yes. Kolik máš? Ne. Ty? Ne! Ne, to nehraje nikdo. Ty vole, to fail. Tak nic, no. Ale jdeš vytěstí, která za půl minuty necelý zabít, no. Ale to už asi fakt nestihnu, takže. Fakt to asi ne. Ty jo, ale 8-9, fakt. Za jak dlouho? 8 vteřin, pojď rychle. Pan nádherně nám to končí, fakt jo. Takže pojď. Ne, to nestihnu. A, konec, a vyhrál jsem. Ne, prosím. Jo, pojď, já se tě potřebuji ještě jednou zabít, rychle. Ne. Hej. Výhra, ohňostroj. Takže, nevadí, takže se když tak uvidíme u dalšího videa. Takže, čau. Čaute.